Dámy a pánové, i ti z vás, kteří se vůbec nezajímáte o motorsport, určitě víte, že doktor není jen název vašeho ošetřujícího lékaře. Dámy a pánové, i ti z vás, kteří se o motorsport zajímáte jen sporadicky, jistě víte, že existuje jeden úspěšný italský jezdec. Dámy a pánové, i ti z vás, kteří motorsport milujete, jistě víte, že ten úspěšný italský jezdec se jmenuje Valentino Rossi. Dámy a pánové, a já se dovolím přivítat. Dámy a pánové, je to on, 9. mistr světa, MotoGP, italský borec, pan Valentino Rossi. Čau, Valentino! Dámy a pánové, dovolte mi, abych představil jeho kolegyni. Dámy a pánové, dovolte mi, abych přivítal bývalou úspěšnou ministryni obrany a místního rozvoje, současnou poslankyni parlamentu České republiky za hnutí ANO, paní Karlu Šlechtovou. Nemyslí Karlou, nemyslí. Valentino Rossi není zvyklý na takovéhle kubatury. Takže čau, Valentino. To je dobrý. Čau. Dámy a pánové, já děkuju Valentinu Rossimu, že si našel čas a přijel do naší obce. Dámy a pánové, já bych této chvíle využil, protože tento klid znamená, že Valentino Rossi, v jeho přítomnosti Valentina Rossiho, vám mohu prozradit, že městečku se podařil husarský kousek. V Mezinárodní motoristické organizace FIM jsme získali licenci na pořádání velké ceny MotoGP pro rok 2019. Takže kdo rád jezdíte na motorky, tak vám můžu říct, že příští rok nejezděte do Brna, ale přijete do městečka. Dámy a pánové, a jelikož trošku tušíme, kdo tu velkou cenu vyhraje, tak jsme Valentinovi připravili malý dárek. Dámy a pánové, vítěz roku 2019 velké ceny městečka MotoGP. Dále bych přidal kytičku Karle Šlechtové. Děkujeme za to, co v politice všechno pro nás dělá. Ať pozdravuje pudlíka Ramba. A já bych poprosil Valentina Rossiho jako velkého vítěze, jestli by mohl přistoupit k slavnostnímu ceremoniálu. Čau, Rossi! Takže slavnostní akt, který uvidíte ještě příští rok. A prosil bych Valentina Rossiho a vás. Byla čau, Valentino! Takže já bych poprosil dámy, jestli by mohli připít z vítězného poháru, jestli tam něco nalil Valentino. Takže po Valentinovi se vyžil to žíznivý závodní. Do dna. A počkej, já ještě zachvátku. Takže já připijím na úspěchy Valentina Rossiho. Děkuju, že přijel do městečka. A nyní bych ještě přistoupil k jedné oficialitě. Poprosil bych, jak tomu na našich akcích se sluší a patří, jestli by mohl za zvuku státní italské hymny pověsit svůj prapor. A vůbec vám utáhl trošku.
které se může stát opravdu jenom tady, někdo nám ukradl karabinu z vlajky. Takže děkujeme Valentinu Rosimu, že trošku zaimprovizoval. A poprosíme paní Karlu Šlechtovou, jestli by mohla pověsit městskou standartu. A poprosil bych místní umělce Stráda Trio, jestli by zahráli městskou hymnu. Měl pár písní, když jsem žil. Cesty toulavý, ty, o kterých jsem snil. Vlídnou tmou, když v létě kraj šel spát. Poznal jsem, že městečko mám rád. A bez řečí jsem každou práci vzal. A měl problémy, že málem jsem to vzdal. Po každém jsem vstal a zkoušel jít. Pro tu čest, že směl jsem s vámi žít. Měl jsem rád z tomu říční proud. Šíty hor, co nejdou překlenou. Krásnější svět vůbec nehledá. To řeknu vám tam u městských bran. To řeknu vám tam u městských bran. Takže já děkuju Stráda Trio za naší městskou hymnu. Děkuju Valentinu Rosimu, děkuju Karle Šlechtové. Loučím se s nimi, děkuju, že navštívili naši obec a naše burčák obraní. A prosím bych uvolnit vrata. Prosím. Čau, Valentín.